Dobrý odpoledne, ahoj, já jsem Michal Bláha, díky za úžasný představení. Polovina z toho není pravda. Ne. Jinak trochu nepravější prostředí, na to jste asi vyzvyklí, já trochu mít, takže jsem tu jako na tenise, ale kousek, já jsem slyšel moc krát, já bych strašně rád, aby to nebylo moc nudný. Jo, já nechci, mám tady valit něco do hlavy, ono to ani o valení do hlavy moc není. V každém případě bych jsem chtěl, aby když budete mít jakoukoliv připomínku, s něčím nebudete souhlasit, nebo něco budete vidět jinak, tak se nehlašte, ale zahřivěte na mě, v průběhu kdykoliv, protože já musím koukat na obě strany, tak vás můžu přehlídnout. A pojďme o tom diskutovat, jo, o té věci. Obecně platí a potom, kdybyste měli čemukoliv otázky, tak si zeptejte radši hned, než potom na konci, to je taky lepší, ať je to v kontextu toho, o čem si vyprávíme. A jinak obecně platí, na co se nezeptáte, to se nedozvíte. Takže se klidně ptejte, jo, nebo raději se ptejte. A tady zkusím vyznat v tým hromadě počet. Jo, ještě pár takových testovacích otázek mám. První věc, kdo z vás tady je a podniká dneska? Jeden, dvě ruce, tady nikdo? Tři ruce. Super, kdo z vás po škole chce podnikat? Myšleno, nechce být zaměstnaný. O trochu víc, bez vás. A kdo z vás, kdo chce být zaměstnaný ve státní správě? Bez vás. Super, tak jo. Pár takových otázek. My při přípravě těch slajdů, tak tenhle ten slide se nám trošku rozbil, takže je tam lomítko. Správně tam má být něco jiného. Tuším, že tam má být něco jako kvalita služeb. Ale jinak, zeptám se jinak. Vy většina z vás má nějakou zkušenost s kvalitou služeb a setká se s ní kdekoliv, ať už v státní správě, u soukromých firm a podobně. Ty z vás, kteří mají zkušenost jako zaměstnanci nějakých firem nebo na brigádě někde jste, dokážete sami o sobě říct, jestli služby, které vy poskytujete zákazníkům, jestli jsou kvalitní nebo ne? Kdo z vás, z těch, co mají nějakou zkušenost, že dodávali někomu jakékoliv služby, v jakékoliv formě, si myslí, že dodával kvalitní služby? Zkuste se přihlásit, možná pár, jo? Já jsem narazil na strašně zajímavý průzkum, který se dělal v Velké Británii, kde se vlastně na to též ptala agentura a ptala se firem, vybrali asi 2000 firem a zeptali se jich, jak oni vnímají služby, které dodávají svým vlastním zákazníkům. A výsledek byl, že 80% firem si myslela, že dodává kvalitní služby svým zákazníkům. No a pak ta agentura se zeptala zákazníků těch firem na to samý, jestli služby, které od těch samých firem dostávají, jestli jsou kvalitní nebo ne. Kdo z vás si myslí, že odpovědělo víc než 50% kladně? Nikdo. Kdo víc než 70%? Nikdo. Kdo víc než 30%? Pár. Kdo víc než 20%? Dobře, kdo z vás už to viděl a zná odpověď? Dobře, jeden, dva. 9%. Tohle fantasticky ukazuje na jednu věc, že je obrovský rozdíl mezi tím, jak kvalitu služeb vnímají firmy a jak tutéž kvalitu služeb vnímají jejich zákazníci. Ten rozpor je tam obrovský. Tenhle průzkum byl dělaný tuším v roce 2010. Za ty 3 roky se nic nezměnilo. Ten rozdíl se příliš neliší, ten tady pořád je. A myslím si, že je to docela slušná výzva. Pojďme dál. Ať jsme taky trochu v Čechách, vzal jsem ještě průzkum, který si dělala Kasa. Ono to není moc vidět, ono to nejdůležitější je v tom modrým, takže ty ostatní za tolik nevadí. Byl to průzkum e-shopu Kasa o tom, kde zákazníci vnímají nejslabší místa. Nejslabší části nebo slabý místa e-shopu. A vyšlo, že 63% jako nejslabší místo vnímá službu a péči o zákazníky. Strašně zajímavý číslo, protože je obrovský oproti těm ostatním, který už nejsou zase tak podstatný. V těch ostatních je, já se tady kouknu u sebe, to červený je šíře nabídky a to zelený je vzdálenost pobočky nebo místa, kde si ty lidi můžou vyzvednout zboží od bydliště. Jo. To je opravdu minoritní dvojnásobná je ta služba a péče o zákazníky. A to je víceméně téma, kterým se zabývám já. V projektu doporučím, respektive teďka Feedbando, přejmenovaný, protože se na spoustu věcí, které dřív bývaly brány jako naprosto samozřejmě, možná, že i když si je dneska přečtete, tak vám přijdou jako úplně samozřejmý,
ale většina lidí je sice vnímá, ale nechová se podle toho. Jo? Když je řeknu, tak většina, drtivá většina interakcí probíhá v offlineovém světě. Rohlíky si kupujete v offlineovém světě, e-shopové věci si vyzvedáváte nebo dostáváte v offlineovém světě a je opravdu naprostý minimum služeb, který se řeší čistě online. Ale přitom, když se dneska kouknete, kde na vás firmy čekají, kde jsou připravený vám dát support, respektive kde se vás třeba zeptají na jejich názor, tak je to v drtivé většině v onlineovém světě, kde vy nejste. Jo, vy tu interakci s těma firmama máte v offlineovém světě a tam se vás nikdo na nic neptá, nikdo s váma nic neřeší, nijak s váma nepracuje. Druhá věc je, že většina negativní zpětný, jakoby zkušenosti, negativní zkušenosti, většina problémů vzniká prací, interakcí se zaměstnancema těch daných firm, což je taky podstatný, ale to je přirozená věc, prostě lidi nejsou stroje, dělají problémy a tam ty problémy jsou opakovaný, zase na druhou stranu je to silný segment, kde je možný na tom pracovat a tenhle tu část zlepšovat. Věc, která je známa úplně každému, to ví desetiletý dítě, je mnohem levnější udržet si současného zákazníka, než získávat zákazníka novýho. Přirozená věc, to asi všichni znáte, je to tak. Ne? Tady vidím někdo kroutit hlavou, ta slečna. Ale to je základ. A přitom si vezměte, co proto dělají firmy v reálu. Chcete lepší tarif na telefon? I když teď už to není tak markantní, ale dřív, ještě teďka před takovou tou revolucí neomezených tarifů, zákazník, který nově přicházel k mobilnímu operátorovi, tak dostal lepší nabídku a lepší ceny, než zákazník, který u něj byl 10 let. Já jsem 12 let nebo kolik u Vodafonu a platil jsem víc za telefon, než zákazník, který u něj byl jako novej. Když si pořídíte hypotéku, nebo zejdete do banky, že chcete hypotéku, tak na první období splácení, rok, dva, pět, dostanete lepší podmínky, než na období další. Přestože oni už s váma mají nějakou zkušenost, máte nějakou kredibilitu, tak dostanete horší podmínky. Jo. Což ale je pro toho stávajícího zákazníka nepříjemný a on to vnímá negativně. A přemýšlí nad tím, jestli je to prostě fair nebo ne. Já tvrdím, že to fair není. A pojďme dál. Drtivá většina, a to je úplně nejsmutnější věc, drtivou většinu negativních zkušeností, kterou lidi se službama mají, tak se ta firma, ten majitel nikdy nedozví. Zas to vezmete podle své zkušenosti. Jste v hospodě, přinesli vám studené jídlo, servírka byla protivná a vy než abyste se tam hádali se servírkou, což nemá cenu, nebo s kuchařem, tak si řeknete kašlu na to a příště už do té hospody nepůjdete. Je to tak? A přitom majitel se to nedozví. A majitel neví, proč mu najednou přestali přicházet lidi do hospody, proč se mu tam nevrací. Jo, v okamžiku, kdyby se ale vám dal jednoduchou možnost, jak mu dát zpětnou vazbu, jak mu tuhletu věc říct, tak vy to uděláte. Velmi pravděpodobně to uděláte a dáte mu aspoň ještě jednu šanci. Pak tam půjdete po druhý, když to bude znova špatný, má peška, už tam nepřijete, ale dostane tu šanci. Takhle tu šanci nedostává. Jo. A to je, dalo by se říct, princip toho, co my děláme. Umožnit zákazníkům, to je zakázaný, že jo, mít za Playmobil tady, umožnit zákazníkům jednoduchým způsobem dávat zpětnou vazbu. Vytáhl jsem ještě jedno docela zajímavé srovnání. Tohle je TripAdvisor. Kdo z vás zná TripAdvisor? Tady polovina lidí tamhle, tak pro ten zbytek TripAdvisor je server, který doporučuji se teda na něj občas kouknout, jestli budete cestovat a budete mocí mermo chtít bydlet v nějakém hotelu. To je server, kde najdete hotely po celém světě. Ke každému hotelu je tam velké množství recenzí. Recenzí od lidí, kteří v tom hotelu už bydleli před váma. A vy si ho můžete objednat, koupit, včetně nějaké letenky a tak dále, odletět tam a vynechat cestovku. Je to nejsilnější server v této oblasti, je to světová špička a TripAdvisor si dělal průzkum chování, jak se lidi chovají na serveru. A jedna z věcí, kterou zkoumali, je, na základě čeho lidi vybírají ten správný hotel, který si koupí. A zjistili, že běžný typický zákazník projde 80 recenzí, pozitivních recenzí k nějakému hotelu, než klikne na tlačítko objednat, ale stačí mu vidět 5 negativních recenzí a jde dál, jde na jiný hotel. Přeloženo, negativní zpráva, negativní zpětná vazba má mnohem, mnohem silnější dopad než zpráva pozitivní. Lidi prostě víc uvěří než pozitivní zprávě. Což je ale strašně důležitý, protože
Jak jsem říkal, dneska vás lidi odchytávají a firmy vás dneska odchytávají primárně na sociálních sítích. Jo? A pokud po vás chtějí, abyste jim dávali zpětnou vazbu na sociálních sítích, třeba na Facebooku, tak co udělají? Oni způsobí jednoduchou věc, ta negativní zpráva bude každému viditelná a šíří se mnohem rychleji. On to říkal docela hezky loni Petr Koupský, když máte problém, je sociální síť to poslední místo, kde se o něm chcete dozvědět. Protože jakmile to tam je, už se toho nikdy nezbavíte, nemáte šanci tu informaci smazat, nemáte šanci ji ovlivnit, můžete tu škodu, která nastane, jenom minimalizovat. A s tím souvisí jeden docela zajímavý graf, a to, kde a jak rychle se šíří negativní zprávy po internetu, a Facebook je naprostá špička. Si vemte sami, jak rádi šerujete věci na Facebooku. Předpokládám, že většina z vás na Facebooku je. Kdo není? A smiju se vám? To je dobře. A to je správný, jako jo. Facebook je hrozný. To znamená, vidíte, drtivá většina z vás je na Facebooku a na Facebooku prostě není nic jednoduššího, než našerovat, volajkovat věci a rozšířit je mezi svý známý. Že? Je to jedno kliknutí. A teď si představte, že vás ta firma nutí, abyste jim tu zpětnou vazbu, tu špatnou zkušenost, kterou jste měli, napsali k ním někam na page. A to je, tuhle zprávu je strašně jednoduchý našerovat komukoliv dalšímu a každý ostatní ji vidí. Firmy si vůbec neuvědomují, co dělají. A úplně nejhorší věc, která je, že k tomu, abyste napsali nějakou zpětnou vazbu firmě na Facebooku, tak nemusíte být jejich zákazník. Vy je prostě jenom nemusíte mít rádi, tak si tam můžete něco vymyslet. Není proti tomu žádná obrana. Jo. Zase hrozný. Kdyby se vás zeptali u nich na pobočce, na krámě, tak mají 100% šanci, že jim tu zpětnou vazbu dává ten, kdo tam přišel, kdo byl skutečně jejich zákazník. Ale na Facebooku tam jsou to přátelé, ne zákazníci. A to je strašný rozdíl. Trochu teorie. Já nevím, jestli fakt žádný otázky. Všichni se mnou souhlasíte? Já bych měl jednu. Mm-hmm. Když to není jako zásadní rozdíl mezi Facebookem a Twitterem, tak to bylo. Prostě ten Facebook je primárně koncipovaný tak, že to svádí lidi psat toho příspěvky veřejný. Takže se na Twitter prostě může oslovit. Jakože pokud prostě zaklikne hned na začátku jako oslovení té dané firmy, tak to jako nikdo nemusí vidět, že jo? Nebo jako minimálně to viděli jenom ti, co sledují jeho a i tu firmu. To je pravda, že tamto šíření je trošku omezený, zas na druhou stranu to kdokoliv může retweetnout. V konečném důsledku je to pořád dohledatelný. A Twitter má docela taky silný dosah, upřímně řečeno. Jako, jo. Mm-hmm. Jako direct message? To je dost omezený, to moc nejde. No. Ano, to je pravda. Ale tyhle lidi to můžou retweetnout a tím pádem už to vidí každý. Kdo followuje toho člověka. Ne, ten Twitter samozřejmě jakoby nemá tak silný potenciál v tom šíření, proto i tady ty procenta jsou výrazně menší. To je pravda, ale pořád je to veřejný zdroj. Pořád ten, kdo vám napíše negativní zpětnou vazbu, u něj nevíte, jestli je to váš zákazník nebo ne. Jestli si vymýšlí nebo ne. To může být kdokoliv. Já nejsem zákazníkem O2, ale můžu jim napsat něco strašně ošklivého. A každý to uvidí. A když budu chtít, tak to napíšu tak, aby to viděl každý. Jo, takže jako z tohohle hlediska to je blbý. Jo, a tak se zase koukněte tady na ten slide. Abych vyvážil 5 negativních, musím napsat 80 pozitivních. Jo, to je ta hruza. Jasně, ale vždycky ten dosah té negativní zprávy je mnohem horší, zvlášť když je veřejně. Trochu teorie, která se nám bude hodit. Zpětná vazba dá se zjednodušeně, na těch pohledů na to je milion, ale jeden z pohledů je, že se dá rozlišit na tyhle ty tři části. Ta přímá je to, co zajímá mě, jako mě osobně, to, čím se zabýváme, doporučím. Takže tomu se budu věnovat já. U těch ostatních ty nepřímí jsou většinou kanály, u kterých se blbě zjišťuje, jestli ten, kdo s váma hovoří, je váš zákazník nebo ne, nebo vůbec jaký vztah má k té dané firmě. Ta možnost je tam omezená, ne vždycky samozřejmě, ale obvykle tak bývá. Takže nebývá tak spolehlivá z hlediska zpětné vazby. A ta odvozená je věc, kdy se vlastně toho zákazníka neptáte, kdy vy schování toho zákazníka odvodíte, jak on je spokojen, nebo v jakým je nějakým stavu, jak vnímá tu značku, případně ten produkt a tak dále.
typický příklad je, pokud bych měl předplacený nějaký měsíční předplatný nějaký služby a první 4 měsíce to měl zaplacený a 5. měsíc už to neprodloužil, tak to je signál. Jo, třeba nějaký nespokojenosti, nebo že mi to nevyhovalo. Tak to se dá z tohohle bez problémů odvodit. Ten důvod, proč mě zajímá ta přímá zpětná vazba, je právě to, že drtivá většina interakcí probíhá v offlineovém světě. A teď si řekněte, teď to by mě taky zajímalo od vás, spousta z vás určitě chodí do různých, no do hospod, to o tom ani nemluvím, ale pravděpodobně využíváte spoustu dalších služeb. Řekněte mi, komu z vás se řekněme za poslední 3 měsíce stalo, že jste byli někde v hospodě, ve fitku, něčem podobným a majitel nebo provozovatel té dané služby se vás zeptal, jak jste byli spokojený, nebo jaký názor máte na jejich služby. Komu z vás se to stalo? Tady jsou 2. Tamhle jsou 3, 4. A přitom je to strašně bezvadná věc, protože když se, jak jste to vnímali, když se vás takhle zeptal? Pozitivně nebo jako otravnou věc? 2 pozitivně. Tamhle se taky, myslím, hlásili 2 někde. Nahoře. Jak? Jo? No? No, všichni to vnímali pozitivně, ale nikdo to nedělá. Všichni jsou na tom s propadeným Facebooku. Jo. Je to strašná chyba, přitom je to strašně jednoduchý se zákazníka takhle zeptat. Jo. Samozřejmě je pár firem, který to dělají. Já dám příklady těch, který to dělají blbě, jo, protože to dělají způsobem, který vás naštve. Škoda auto. Když si koupíte Škodovku a budete s ní jezdit do autorizovaného servisu, tak každá návštěva v autorizovaném servisu je evidovaná systémem Škodovky. A řádově během 3 až 4 týdnů nastane to, že vám bude volat call centrum Škodovky a zeptá se vás, jak jste byli spokojený s úrovní služeb a kvalitou servisu, který jste navštívili. Co si myslíte, že je na tom špatně? Jo, proč se neptají přímo, když tam jsem? OK, nějaký jiný názor? Co ještě je tam špatně? Dlouhá doba od toho, co jsem tam byl. OK, dál. Ptá se někdo jiný, než s kým jsem já byl v kontaktu. OK. Řekněme, že je zprostředkovaná. OK, ještě něco? Přesně tak. Volají v nejhorší dobu a trvá to relativně dlouho. Jo, jako ještě nad tím byl další follow-up nad tímhle hovorem a ptá se vás, proč jste si stěžovali na tohle a na tohle a na tamto. To už je hodně blbý teda, jako upřímně řečeno. Tak to mě nenapadlo, to je bezvadný, to si zapamatuju. Ne, vy jste víceméně řekli všechno. První věc, uplynula strašně dlouhá doba od toho, co se mě někdo ptá, co se dělo před 3 týdnama. Já nevím, co jsem měl včera k snídani, ale fakt si nebudu pamatovat, co jsem, jak probíhal servis před 2 týdnama nebo 3 týdnama. První věc. Druhá věc, mi volaj mi v dobu, kterou já nemůžu ovlivnit. Jsem ve škole, jsem na jednání, nakupuju pro rodinu, cokoliv. Jo. Je to blbý. Často se stává, u Škodovky je to člověk, to je malý bezvýznamný plus, často se stává, že vám volá robot, který chce, aby se jim tam něco naťukali na klávesnici. Totálně neosobní věc. Úplně špatně. Kdyby se vás zeptali, jak tady někdo naznačoval, přímo v tom servisu, přímo když si pro to auto jdete, tak se dozví mnohem víc věcí a dozví se bezprostředně. A bude to pro ně mít mnohem větší hodnotu. Nezapomeňte na jednu věc, můj strašně oblíbený slide. Když zákazníkům nedáte možnost, aby vám dali zpětnou vazbu, oni vždycky nějakou cestu najdou. Mě nejvíc mrzí, že tohle je těžko realizovatelné v Čechách, protože v Čechách nemají ty velký kečupy s tou úzkou špičkou. Jo. A třeba to sem přijde, tato vymoženost taky. Takže na tohle nezapomeňte. A nezapomeňte na jednu věc, tenhle slide je důležitý ještě v jedné věci. Nechte zákazníka dát mu zpětnou vazbu takovým způsobem, který vyhovuje zákazníkovi, ne který vyhovuje vám. Zase to strašně pomůže. Tamhle přišel Adam Hazdra, to je expert na zákaznický zkušenost, takže Adame, když s něčím nebojí souhlasit, tak určitě mi do toho skoč. Tak. Bezva. Proč? Ne. To, co my děláme v doporučím, tak my se primárně soustředíme na sbírání zpětné vazby v offlineu. Ty důvody už jsem tady teďka za těch pár minut celkem jakoby ozřejmil.
Tady je to malinko sepsaný, strukturovaně. Osobní kontakt vám vždycky dává tu nejsilnější emoci, těch nejvíc informací. Proto je dobrý se na něj zeptat. Druhá věc je, v okamžiku, kdy vy se viditelným způsobem zeptáte zákazníka na zpětnou vazbu, tak přestože vy tu zpětnou vazbu nedáte, tak víte, hele, to je firma, která se o zákazníka zajímá. Oni chtějí znát moji zpětnou vazbu a asi proto, že chtějí něco zlepšit. Takže to funguje jako velmi dobrý pozitivní marketing. Tady všichni z vás odpověděli, jestli vám to bylo příjemné, že se vás ten provazovatel zeptá na zpětnou vazbu, všichni jste řekli, jo, bylo to bezvadný. To je přesně ono. Ptáte se svých skutečných zákazníků, ne nějakých virtuálních přátelů na Facebooku a Twitterech a podobných diskuzních skupinách. A má to měřitelný přímý efekt na zaměstnance, protože ty zaměstnanci najednou ví, že každý zákazník, který vstoupí do té prodejny nebo se kterým oni jsou v kontaktu, tak je hodnotí nebo je může hodnotit. Když jsou zvyklí na nějaký mystery shoppingy a podobné věci, tak ví, jo, mystery shopping je tu tak jednou za měsíc, tak to prostě moc neřeší. A pak často už jsou schopni i identifikovat ty lidi, kteří dělají mystery shopping. Stává se to, záleží na oboru. V okamžiku, kdy mystery shopperem je každý zákazník, který tu firmou projde, tak prostě to je obrovský rozdíl pro toho zákazníka. Jak to děláme my? Já tady mám takový náš postup. Jak to děláme my, protože to, co se snažíme my dělat, je udělat to, co nejjednoduchý. My jsme se snažili ten náš systém postavit tak, aby byl jednoduše implementovatelný i pro menší firmy, aby byl levnej i pro menší firmy, takže je hodně zjednodušený. Takže jak na to? První věc je potřeba toho zákazníka zaujmout. Já se pak k těm jednotlivým bodům dostanu blíž. Nějakým způsobem z něj tu zpětnou vazbu dostat. Kouknout se na ty čísla, co z toho vyjde, něco si z nich vytáhnout, zpracovat je a zareagovat na to. Zpátky zákazníkovi. A pamatujeme, je tady ještě jeden takový efekt, a to, že v okamžiku, kdy vy reagujete zpátky k tomu zákazníkovi, tak to je fantastická chvíle, já vám potom ukážu na reálných příkladech proč. Fantastická chvíle, kdy vy toho zákazníka můžete dál oselsovat. Můžete mu nabídnout nějaké služby navíc, můžete mu nabídnout nějakou službu, můžete mu nabídnout nějaké novinky. A v tenhle ten okamžik můžete ho do něčeho zapojit. A to je okamžik, ve kterým ten zákazník je ve výrazně slabší pozici a mnohem náchylnější k tomu, aby takovouhle nabídku přijmul. Zas to ukážu na konkrétních číslech. Se jenom kouknu, kolik máme hodin, jo, bez vás ještě hoďku. Zaujmutí. Libovolný způsob. Já tady ukážu příklady, vždycky ukážu příklady z několika různých firm, kde jsme to dělali, jak jsme to dělali my. To neznamená, že jinde se to nedá udělat jinak. Každý obor si žádá svý. Jo, to znamená obecně snažit se ptát zákazníka nebo získat od něj zpětnou vazbu při každém kontaktu se službama, kde to dává smysl nějaký. Ptát se ho po každý, zase ale jakoby přirozeným způsobem, nepříliš násilným a ve správný čas, to souvisí s těma službama. Jednoduchost, tak to vnímám já, je klíčová věc. Ten zákazník, někdo tam vzadu říkal na tu Škodovku, když jsem se ptal, že to vyplňování toho dotazníku přes telefon trvá strašně dlouho. Ten zákazník vám nebude ochotný věnovat 10 minut na vyplňování dotazníku, ani minutu. On je ochotný věnovat sekundy, desítky sekund. Tak se tomu přizpůsobte. Jo, to zná jednoduše a stručně. Ty obrázky jsou převážně z molu. Jestli někdo nakupujete v molu a vyzvedáváte si zboží u nich na pobočkách, tak jste na to možná narazili za posledních pár let. Teď tam stály tablety, předtím tam byly plakáty a teď tam od příštího roku tam zase budeme dávat plakáty a tablety pryč. Každá ta věc sloužila k něčemu dalšímu. A zkoušeli jsme ty zákazníky oslovat různou formou. Byly tam plakáty na zdech, které informovaly o tom, že můžou poslat zpětnou vazbu. Bylo to vytištěné na fakturách nebo na dodacích listech. Teďka, když tam byly tablety, tak tam byl tablet s nějakým letákem a mohli jste hodnotit přímo toho člověka, který vás v té dané pobočce obsluhoval. Takže tohle vlastně teďka děláme čtvrtou etapu. První, druhá etapa v molu vlastně hodnotila celou pobočku jako celek. Ta třetí s tím tabletem šla na úroveň jednotlivého zaměstnance. A teď se zpátky vracíme na úroveň pobočky. To zvažuje, že zavede to hodnocení přímo těch lidí. Mm-hmm. Jo, kdy oni třeba i sami vidí, jak je hodnotíš. Jakou jste na to měli zpětnou vazbu od těch lidí, kteří byli hodnoceni?
Já to asi mám zopakovat ty otázky asi, jo, pro to video. Jaká byla zpětná vazba od lidí, kteří takhle byli hodnocený? Upřímně řečeno, většinou se jich nikdo jim nedá možnost říct příliš ne. My tohle to děláme v MOLu, děláme to v KICE, děláme to v GE, v ČSOB a děláme to ještě někde, to je jedno. A většinou ten... Takhle, každá ta firma, která si tohleto zavedla, tak měla trošku jinou motivaci, proč to chce dělat na úroveň konkrétních lidí. Když bych vzal Kiku, tak u Kiky je nezajímali příliš zaměstnanci, kteří běhají po baráku, ale je zajímal primárně sklad. Protože tam jsou většinou lidi, kteří mají nejnižší vzdělání a jsou jakoby nejmíň vyškolení pro práci se zákazníkem. A ten zákaznický servis je tam katastrofální. Jakoby, když očekáváte, že vám třeba s něčím pomůžou, že budou mluvit slušně a tak podobně. A tohle byla jedna z cest, jak vlastně začít s těma lidma pracovat, jak zjistit, co je tam za hlavní problémy a případně, jestli ten problém není vázen jenom s konkrétníma lidma. Já dám jiný příklad, který občas dávám, a to je CDS Náchod. CDS Náchod je bývalý ČSAD. Pro vás většinu mladších ČSAD je něco jako lokální doprava po kraji a tak. To znamená, z Náchoda jsou to autobusy, které jezdí, si děláte srandu, ale většina z vás ČSAD v životě nemohla vidět, jako jo, vzhledem k věku. Zatímco bohužel já, jo, a nikdy jste s tím nejeli, což je zážitek, který byste si měli někdy zkusit. Doporučuji jezd do Peru. Tam narazíte na podobné služby, jako dřív bývalo ČSAD. To je jedno. ČSAD Náchod má 90 řidičů, mají asi 250 linek, jestli si to pamatuju, ne, 250 spojů denně a jezdí vlastně po kraji, do Brna, do Prahy, delší trasy, není to doprava po městě. A jakýkoliv člověk vleze do toho autobusu, tak od řidiče dostane lísteček s tím, že tam je a že někam jede. A na tom lístečku je číslo řidiče. A my jsme pod to číslo řidiče přidali možnost hodnocení SMS-kou. Nedali jsme tam QR kód ze dvou důvodů. Jeden důvod byl finanční, protože tyhle lístky se tisknou na termopapír a ten je docela drahý. Takže jsme jakoby tu zprávu zkrátili co nejkratší a nechali jsme tam jenom SMS-ku. A to znamená, z hlediska toho cestujícího to bylo tak, že cestující vlez do autobusu, dostal lístek, sedl si a tam si přečet, napište, jak jste spokojený s tímto řidičem, který vás zrovna veze. A ty lidi psali SMSky, jak diví, to mělo neuvěřitelný ohlas. A my jsme si říkali, jo, to je takový ten typ dopravy, na který lidi furt nadávají a furt jsou s tím nespokojený. Výsledek byl naprosto šílený z našeho hlediska, protože 90% lidí ze začátku hodnotilo naprosto pozitivně a vůbec byly, ta pozitivnost do značné míry vyvěrala z toho, že ty lidi vůbec byli šokovaní tím, že se jich někdo ptá na jejich názor, jak jsou spokojeni. Takže to bylo strašně pozitivní, zákazníci to uvítali a vůbec jim nevadilo, že musí platit ty SMSky. Platili korunu za SMSku, vůbec jim to nevadilo. Druhá věc, která tam nastala, je, že z těch 90 řidičů velmi rychle během 14 dnů se ukázalo 5 řidičů, kteří měli výrazně horší hodnocení. Za dalších 14 dnů se ukázalo, že to není náhoda, že to je jakoby trend nebo že to je trvalý stav. A oni viděli, jo, u těchto těch řidičů máme problém. A začali řešit těchto těch 5 řidičů. Dva z nich odešli, 3 se zlepšili. A třetí věc, která byla fantastická, je, že všechny tyhle ty zpětné vazby ten management těm řidičům ukázal. A to bylo poprvé za 20 let, co ty řidiči viděli zpětnou vazbu na svoji práci a byli svým způsobem pochváleni za tu práci. A vnímali to strašně pozitivně, mělo to strašně příjemný vliv na, jakoby, na fungování těch řidičů. Takže to bylo takový jako trojitá výhra, protože spokojený byli zákazníci, spokojený byl management a spokojený byl i ty řidiči. Jo, takže když se hodnotí konkrétní lidi, může to mít i tenhle ten dopad. Velmi často tak bývá, ale záleží, jak s tím ten management funguje. Tak jestli ti to stačí takhle odpovědět. Jo. Tak, to se sbírání. Já už jsem to tam jednou říkal, nechte ty lidi, ať vám dají tu zpětnou vazbu způsobem, který oni preferujou. Přizpůsobte se vy jim, ne oni vám. Tak, jak to dělá Škodovka, je to špatně. Škodovka to udělala způsobem, který je pro ní nejpohodlnější, ale je naprosto nepřijatelný pro zákazníka. Jo. Zákazník je váš pán. Nechte toho zákazníka použít jakýkoliv kanál, který mu vyhovuje. Kdo chce QR kód, nech to tam má. Pokud budete cílit, nebo váš biznis je postavený na starších lidech, zase QR kód nedává smysl. Nechte jim papírový dotazníky nebo SMSky. Něco, co prostě oni s čímž nemají problém, nebo tam dejte dotykovou obrazovku. Jo, takže jednoduchým způsobem. Snažte se od nich tu zpětnou vazbu získat bezprostředně. Ne po 14 dnech.
Jo. Tak. Je potřeba s těma datama pracovat, to vám říkat nebudu, protože to vám tady valí do hlavy asi dnem i nocí. Je docela dobrý s těma datama pracovat průběžně. Tady je pár reálných dat, co vylezlo z molu, který smíme uveřejnit. Takže tady něco je vidět z těch z krátkých období, který jsme mohli uveřejnit. Mimochodem, tohle, co probíhalo před 2 lety před Vánoci v molu, tak probíhalo bezprostředně po té, co oni otevřeli relativně velké množství poboček, kde si lidi mohli vyzvedat zboží. A ty pobočky byly dost jako narychlo otvírané, vypadaly podle toho a i ta organizace práce tam byla jakoby taková nepříliš zorganizovaná. A tenhle ten průzkum jim neuvěřitelně pomohl s tím se změnit. Takže oni většinu poboček předělali podle právě této zpětné vazby, kterou jinak měli docela problém se sbírat. A hodně jim to pomohlo ve spokojenosti lidí. A když se kouknete i na procenta lidí, kteří ty pobočky využívají, tak roste o obrovský procenta. V 2011 přibližně polovina lidí si vyzvedávala zboží v pobočkách molu. Dneska je to asi 65 nebo 68%. Takže to procento strašně roste. Samozřejmě těch důvodů je víc, ale ta kvalita těch služeb na pobočkách samozřejmě na to má vliv taky. Tak, je dobrý reagovat. Tohle je asi ta nejtěžší věc, které se zákazníci velmi často bojí, protože vy, když prostě napíšete nějaký podnět nebo nějakou připomínku nebo špatnou zkušenost s těma službama, tak očekáváte, že vám ta firma, odpoví. A očekáváte to relativně rychle. Dneska už je ten svět docela rychlý. Takže já říkám, nutnost je do 48 hodin. To je bezpodmínečně nutný. Upřímně řečeno, skoro nutností začíná být do 24 hodin odpovědět. Pokud to stihnete do 6, je to super, pokud to stihnete v řádech hodin, je to bezvadný. Je čím dřív, tím líp. Je potřeba na tuhle tu službu nasadit někoho asertivního a někoho, kdo je toho schopný. Jo? Protože jakmile odpovíte špatným způsobem, tak to dokážete tu situaci výrazně zhoršit. Vy z ty hromady zajímavých story na Facebooku. Pokud někdo čtete čas od času Daniela Dočekala, nebo jeho blog po půl.cz, tak tam takových situací a ukázek jsou hromady. On se na to specializuje. Bývá docela dobrý to propojit s klasickou customer care. Hodně účinná je věc je ze začátku s tím zákazníkem komunikovat takovým kanálem, kterým on začal komunikovat s váma, ale relativně rychle, co nejrychleji, ho převíst na standardní customer care kanál. Ono to i zlevňuje ty věci a umožňuje to líp organizovat. No a nabídnout odměnu nebo dát nějakou odměnu těm zákazníkům je docela bezvadná věc. Já jsem teďka čet a já nevím, jestli jsem se na to dostal přes facebookovou stránku Customer Experience, co má Adam na starosti, nebo jsem to čet někde v novinách. Je to asi týden stará zpráva, že nějaká baba ve Velké Británii si koupila trs banánů a z toho hnízda, kde končí ty banány, tak vylezla hromada pavouků a ona ty pavouky vyfotila a nějaký odborník řekl, že to byly prudce jedovatý pavouci. A ona ten trs banánů vzala a odnesla ho zpátky do toho krámu. Ten trs banánů stál tuším dvě libry. Okamžitě, samozřejmě ta reklamace byla vyřízená, okamžitě oni vzali bez jakékoliv řeči vzali ty banány vodní zpátky, přestože asi dva z nich snědla. Dali jí poukázku na 10 liber, na 5x takovou hodnotu, na libovolný nákup v tom daném obchodě. A omluvili se jí. A potom, co zjistili, a ona jim dala zprávu o tom, že ty pavouci byly jedovatý, tak dostala poukázku tuším na dalších 50 liber. Jo, fantastický přístup, bez jakékoliv řečí. Jo, to se mi líbí. Že jo, tak to má být, ne? Ty pavouci, ne? A tak stane se, že jo? Ale ta reakce na to je bezvadná. Zkuste si tohleto představit v Čechách, jo? Budete mít kliku, když by od vás ty banány někdo vzal a vrátil vám peníze. Jo, a ještě ty řeči kolem toho. Hrozný. To, co jsme dělali my s molem, a ono to bude mít takový jeden přesah, proto to uvádím, je, že každý člověk, který poslal hodnocení v molu, tak dostal jako odměnu z levu na nákup na molu ve výši 100%, ve výši 100 korun. 100% by bylo bezvadných, 100 korun. A ten mohli využít. Bylo to víceméně braná jako taková zkušební akce. Tehdy MOL v roce 2011 měl marketing hodně postavený na těchto slevových kódech, takže se to prostě použilo i do tohohle kanálu. A výsledek byl docela úžasný, protože se ukázalo,
že oni měřili jednotlivý kanály, když to poslali těm lidem mailem, když to poslali těm lidem, když jim to dali do časopisů, když jim to přiložili k nějakému balíku, tak dostávali ty lidi všude tyhle ty slový kody. Víceméně šlo o retenci, dostat ty lidi zpátky na ten shop, aby si nakoupili víc a víc. A ukázalo se, že lidi, kteří dostali ten slevový kód jako reakci na zpětnou vazbu, tak využili ten slevový kód 8x častěji během 14 dnů, 3 týdnů, než z jakýhokoliv jiného kanálu, což je obrovský rozdíl, 800%. Jo. A to vysvětlení je strašně jednoduché. Ta logika toho, jak funguje doporučím, je, že my ty zákazníky nenutíme dávat zpětnou vazbu. My jim říkáme, pokud chceš dát zpětnou vazbu, tady máš způsob, jak to udělat. Udělej to jakýmkoliv způsobem a tu možnost máš. Pokud máš co říct, řekni to. Jo? To znamená, ten první impuls přichází od toho zákazníka. A zákazník, když zpátky dostane nějaký benefit, jako dostal tady od MOLu, ten dostal okamžitě během 20 sekund, během minuty, tak to nevnímá jako reklamu, on to vnímá jako benefit, jako poděkování a je mnohem náklonnější k tomu tu danou věc využít. Typicky máme i poměrně hodně zákazníků v restauračním biznisu, kteří využívají to, že každý, kdo pošle hodnocení, tak dostane malý pivo zdarma k hlavnímu jídlu. Ale platí to až od následujícího dne. Je to jednoduchý. Z hlediska toho hospodského malý pivo v nákladech stojí asi 5-6 korun. Ale meníčko, za to meníčko ten člověk zaplatí 100. Takže on vlastně toho člověka do té hospody druhý den dotáhne a ten člověk mu tam nechá 100 a jeho to stojí akorát 6 korun, což je bezvadný. Tak to je příklad toho, jak to dokáže fungovat z hlediska jakoby, jako i docela silný retenční nástroj. CDS Náchod jako příklad nějakého klienta už jsem dával. Mělo to vliv opravdu na kvalitu a přístup těch zaměstnanců jako jedna z věcí. Kromě těch ostatních. My třeba běžíme v Leoexpressu. Já nevím, jel z vás někdo Leoexpressem? Moc lidí ne, OK, jeden. Leoexpress, když začínali, tak ono to je vždycky docela náročné. Když firma začíná a je to takhle velký rozsáhlý projekt, jako je třeba začít jezdit někde vlakem, tak to není žádná prdel. A oni z začátku skutečně jakoby nevěděli, kde jim hlava stojí. Ale věděli, že prostě zákaznická zkušenost je jedna ze zásadních věcí, kterou se musí odlišovat, ve které musí být nejlepší. Dokonce to i deklarovali. Jo, švýcarská kvalita na českých dráhách, nebo tak nějak byl ten slogan. Takže samozřejmě pro ně bylo strašně důležité, aby splnili to očekávání, se kterým ty lidi tam nastupují. A ten náš systém, protože byl strašně jednoduchý, tak jim umožňoval zákazníkům jednoduchým způsobem dávat zpětnou vazbu na cokoliv. Takže vy jste se s doporučím potkali na pokladnách, na vytištěných jízdenkách. Ve vlaku, při hodnocení cateringu, na záchodech a tak dále a tak dále. A o tamto čudem jim přicházela zpětná vazba a oni, protože fakt nevěděli, kde jim hlava stojí, tak díky tyhle zpětné vazby věděli, na co se mají soustředit. Nemuseli řešit celou šíři těch věcí, ale řešili opravdu jenom ty věci, které byly akutní a které prostě se ukázaly jako problematické v danou chvíli. A strašně jim to pomohlo. Takže i takhle se ty systémy dají použít. Vybral jsem nějaký příklad, který je trošku bližší zaměření, které je tady u vás. Tak byli jsme třeba na Národní technické knihovně v Praze v muzejní noci, já nevím, asi rok a půl zpátky, něco takového jsme byli poprvé, kde to je akce, která se, myslím, koná i tady v Brně, že jo? A ono je to vždycky docela hromadná akce. Mě to hodně překvapilo, jaký obrovský kvanta lidí se toho účastní. A ta organizace na to většinou jakoby není úplně zvyklá, protože je to nárazová akce jednou za rok. Takže my jsme tam vlastně sbírali zpětnou vazbu na tuto akci a umožňovalo to každý rok tyhle ty muzejní noci líp zorganizovat flow těch lidí v rámci těch prostor, aby to prostě bylo fungovalo co nejhladčeji a ten zážitek lidi měli co nejpříjemnější. Typická věc, kterou používají třeba ČSOB nebo GE Money, je, že měří jednotlivé pobočky a srovnávají je. Ono velmi podobně se to nechá udělat třeba i u časového srovnávání. Když je směnný provoz, můžete srovnávat jednu směnu s druhou směnou. Jo, to je prostě poměrně typický. U těch poboček je to nejčastější. Jakmile je zákazník, který těch poboček má hromadu, tak sleduje každou zvlášť a srovnává se a soustředí se jenom na ty, které jsou problematické. Tak. Tohle to, co jsem ukazoval, tak byly nějaké konkrétní věci. Samozřejmě každý z těch firm to pomohlo ve víc různých oborech. Já jsem vždycky vytáhl nějakou specifickou, buď která pro tu danou firmu byla nejdůležitější, nebo která je nějakým způsobem hodně odlišná, nebo specifická. Ale obecně se dá říct,
V okamžiku, kdy vy zákazníkům dáte možnost komunikovat s váma privátním kanálem, ale jednoduchým kanálem, tak ho upřednostní, velmi často upřednostní před veřejným kanálem. Což má za následek docela prima věc, a to 60% pokles veřejných stížností na Facebooku a na Twitteru, protože lidi první zkusí ten privátní kanál a teprve když tam neuspějou, tak to hodí na Facebook. Jo. Ale dej vám tu šanci, abyste zareagovali a abyste zareagovali privátně, kdy to nikdo nevidí. Protože lidi, ať si to často nepřiznají, tak raději tu věc řeší one-to-one, než nějakým způsobem veřejně. Druhá věc je, že to má docela silný dopad na lojalitu. Zase dám příklad, představte si, že máte vedle sebe dvě hospody, v obě plus minus vaří to samý, plus minus stejná cenová kategorie, plus minus stejná kvalita obsluhy, ale v jedný ten majitel se zajímá o to, jak vám chutnalo a co by se mělo zlepšit a co by měl vařit příští týden a v druhý hospodě ne. I když si to nepřipustíte podvědomě, budete víc chodit do té hospody, která se o svého zákazníka zajímá. Zvlášť když uvidíte, že ta reakce, kterou píšete, tak má nějakou odezvu v reálném čase. A vůbec zapomenete na tu další. A věc, která je neuvěřitelná, ale myslím, že to potvrdilo to už poměrně hodně studií. Já jsem si tohle vytáhl ze studie Fizzbacku, což je nebo byla spíš velká anglická firma zabývající se plus minus tím samým sbíráním feedbacku převážně v offlineu. Pokud s těma lidma pokud těm lidem zareagujete kanálem, kterým oni vám poslali tu zpětnou vazbu, nemusíte jim víc vstříc, nemusíte je uplatit, ale stačí, že prostě s nima začnete tu věc řešit, začnete jim pomáhat, tak máte 58% šanci, že člověka, který je negativní, měl negativní zkušenost, totálně switchnete na ambasadora té značky. Úplně ho převrátíte naopak. Jo. A to je strašně silný, protože to jsou pak ty pro vás ty nejdůležitější zákazníci. A je to jednoduchý. Komunikovat. Když to malinko zopakuju, protože na začátku jsem mluvil o zapomenutých tajemstvích, o věci, které každý zná, ale vlastně si je neuvědomuje, nechová se podle nich, tak pojďme si to trošku připomenout. Osobní kontakt je ten nejdůležitější. Využijte z osobního kontaktu všechno, co můžete. Vysajte, no, to je možná blbě řečeno, ale prostě tu šanci máte, největší šanci mluvit s tím člověkem je při osobním kontaktu. Využijte toho. Dejte těm lidem vědět o tom, že se o ně zajímáte. Vrátím se k té Škodovce. Jsem ten zákazník, který prostě přijde do toho servisu, projdu tím servisem, vrátím se za 2 dny pro auto, odjedu a za 3 týdny mi volá nějaký call centrum Škodovky a ptá se mi, jak jsem byl spokojený. Jak jste říkali vy, volá mi v blbou chvíli, volá mi v době, kterou nemůžu ovlivnit, ptá se mi na něco, co je 3 týdny starý a co já už si nepamatuju, trvá to relativně dlouho, ale hlavně na to, že mi někdo bude volat, mě prakticky nikdo nepřipravil. A já už vstupem do toho servisu nemám vůbec žádný ánung o tom, jestli Škodovka se zajímá o svý zákazníky nebo ne. Já se to dozvím až v okamžiku, kdy mi někdo zavolá. V okamžiku, kdyby se ta Škodovka ptala na můj názor přímo v tom servisu, když tam budu, při každý návštěvě, tak já při každý návštěvě budu vědět, jo, hele, to je pro zákaznicky orientovaná firma, ty ten člověk zajímá. Takže oni sice dávají obrovský prachy, je to stojí nějaký jednotky milionů korun měsíčně, celá tato show, ale oni vlastně to, že investují tolik do zákaznických spokojenosti, tomu zákazníkovi žádným způsobem nedávají najevo a nijak mu to neprodají. Obrovská škoda. Jo. Takže prostě dejte to tomu zákazníkovi vědět, že se o ně zajímáte. Při osobním styku pracujete s vašima... No, tamhle. Z toho servisu. Tak ještě nemůžu posoudit, jestli ta oprava byla kvalitní nebo ne. A to nemůžete ani za 3 týdny. Ale nevíte, jestli je to chybou toho servisu nebo ne. Jo, zatímco v okamžiku, kdy vy odjíždíte do servisu, tak víte, jestli se k vám chovali slušně, jestli dodrželi termín, jestli dodrželi rozpočet. A takovýhle věcí je tam spousta. Hlavně, jestli to auto opravili kvalitně, a to já poznám až potom, co s ním chvilku jezdím. Možná, že i proto je... Ale velmi, velmi často vy nejste schopná posoudit, jestli vám ho opravili správně nebo ne. Ale jste schopná posoudit, jakou zákaznickou zkušenost jste měla přímo v tom daném prostoru. Já neříkám, že tenhle ten způsob sbírání dat vám řekne všechno.
Samozřejmě, když se bude dělat mystery shopping, tak mystery shopping vám řekne spoustu mnohem víc spoustu dalších věcí strukturovanou formou. Jo? Tady se dozvíte okamžitou reakci a okamžitou spokojenost lidí. Jo? Ty věci se nevylučují, ty věci se do značné míry doplňují. Ale já jako zákazník, když odjedu ze servisu, tak nedokážu posoudit, jestli to opravili dobře nebo ne. A jestli ta chyba se projeví za den, za měsíc nebo za půl roku, tak nějak je to vždycky do určité míry na hádce toho servisu, jestli to tak je nebo ne. A v konečném důsledku pro vás není důležitý, jestli ten servis udělal chybu nebo ne. Pro vás je důležitý, když se vrátíte, jak on na to zareaguje. Jestli řekne, je, omlouváme se, tady máte náhradní auto, my vám to opravíme, pak budete strašně happy a budete je chválit, nebo vás vyhodí sprostě a pak budete naštvaná. A to je dostatečný signál pro tu Škodovku, aby začal řešit ten servis nebo ne. Rozumíte mi? A to se tímhletím průzkumem zjistit dá. Jo, takže zákazníci, osobní přístup, o tom jsem mluvil a jo, přímý efekt na zaměstnance, to tam opakuju. Tak, zase, znovu si to řekněme ještě jednou, většina interakcí v offlineovém světě, tak věnujte mu dostatečnou pozornost. Onlineový svět je minoritní, věnujte mu minoritní pozornost. Bezprostřední zpětná vazba, to nejdůležitější. Buďte tomu zákazníkovi na blízku, to znamená, ptejte se ho co nejdřív, ve správný okamžik a způsobem, který je komfortní pro toho zákazníka. A zapojte toho zákazníka do hry, zapojte ho jakoby... Ať už jako do hry myšleno, v okamžiku, kdyby toho zákazníka jakýmkoliv způsobem natchnete pro vaši věc, tak si ho mnohem víc připoutáte k vaší značce a zvyšujete jeho lojalitu. Jo. A současně se dozvíte víc a víc věcí. A já mám dojem, že tady mám nějaký překlep. To bude nejspíš zkonvertování z keynote do PowerPointu, tak to se omlouvám. No a to je víceméně všechno. No a abych jakoby nebyl úplně, abych tak trošku dokázal, že já to myslím vážně, tak prosím, jestli můžete vytáhnout mobily a buď mi pošlete SMSku na to číslo, nebo tam máte webovou stránku, kam mi napište, jak se vám líbila tato přednáška. Jako vážně? Teď? Nebojte, vaše telefonní čísla nikde vidět nebudou. Ty uvidím jenom já. Tak a to znamená, teď je ten správný okamžik na to, aby jsme se mohli popovídat. Já jsem docela dost mluvil, vy jste se moc neptali, tak pojďme to teďka otočit. Více ptejte, já budu mluvit míň. Jo, je to tak. Ono u toho dopravce to moc není, protože jsme minimalizovali ten prostor, ale obvykle je tam upozornění za prvý, že to bude stát korunu, protože to je běžný telefonní číslo, to není žádný spoplatněný, a za druhý, že to je anonymní. Tam máte jízdence to není, ano. To je někde u nich na webu, ale těm lidem to vůbec nevadí. Ty lidi s tím nemají problém. Absolutně žádný problém s tím není. Nepřišla jediná stížnost. Toto je jedna z věcí, kterou se v CDSC báli, je, že si lidi budou stěžovat, že musí zaplatit za tu SMSku. Jo? Vy po nás něco chcete, ještě nás nutíte za to zaplatit. Za ty 2,5 roku, co to děláme, nepřišla jediná stížnost na tuto věc. To pro ty lidi není žádný problém. A je to docela kontrast, protože asi se shodneme na tom, že jakoby veřejnou dopravou tohoto typu jezdí spíš ty nižší příjmové skupiny a střední příjmové skupiny. A jedni z našich zákazníků jsou banky, kde jsme řešili podobný systém a ty banky byly úplně šílený z toho, že říkali za tu naši klienti v bance, Raiffeisen to byla konkrétně, nesmí platit ani korunu. To musí být, ta SMS musí být zadarmo, což teda není moc jednoduchý udělat. Technicky to prakticky nejde v českých zemích. A oni říkali, to prostě naši zákazníci nepřijmou, zaplatit korunu za SMSku, jo. Takže vidíte jenom ten kontrast, jak ty biznesy se liší. Jo? Jsou úplně mimo v Raiffeisence. To skočí tak právě lidi za to, aby když uvidí nějaký zlepšení, jakýkoliv, tak za to ještě klidně právě tu korunu třeba, což je fakt málo, zaplatí. Za to, aby potom v budoucnu viděli nějaký zlepšení těch služeb a budou nadšení tím. Občas to tak bývá. Není jiná možnost toho feedbacku, že můžou přijít za tím řidičem a něco mu říct, ale to se většinou... Ono, ta koruna pro většinu není tolik, jo, jakoby proto, a pokud zvlášť, když je ještě jiná možnost kanálu, nějaký web nebo QR kód přes mobil,
to není problém. A v okamžiku, kdy míříte na nějaký relativně slušný příjmový skupiny, což typicky banky jsou, tam většinou s příjmem dramatický problém není, nebo jsou to nějaký konference, drahý placený, tak tam už vůbec jako tyhle ty otázky nemusí řešit. Jo. Ale samozřejmě třeba nemocnice, já nevím, to je docela i téma Adama, my jsme řešili nemocnici a tam jsme zjistili dvě zajímavé věci. Za prvý QR kód tam v žádném případě nikde nesmí být, protože nejenom, že fungoval, jakože ty lidi nevěděli, co to je, jo, starší generace, což je v pořádku, ale ono je to odrazovalo. Oni tam viděli nějaký divný flekatý, nějaký flek čtvercový, nevěděli, co to je, lekli se toho a úplně ignorovali zbytek té zprávy, která na tom plakátu byla. Takže tam vůbec nesměl být QR kód a nakonec jsme nějak skončili u toho, že polovina těch zpětných vazby chodila přes klasický papírový dotazníky, protože to prostě bylo nejbližší těm lidem. A to byl způsob, který oni byli ochotni přijmout. Že je potřeba se přizpůsobit těm zákazníkům. Já to zopakuju asi tady pro kameru, že ty lidi v osobním, když se jich osobně zeptáte na zpětnou vazbu, tak jakoby nereagují úplně upřímně, jakoby tak to je. Proto to, co, tak jak to děláme my, je, že to není o tom, že by třeba na té pobočce stala nějaká holčina s dotazníkem a ptala se těch lidí, ale je tam prostě typický plakát, nebo to je vytištěný na té faktuře, nebo to je na té jízdence, kde ten člověk sám, bez toho, aniž by mu někdokoliv koukal pod ruku, se rozhodne, dám zpětnou vazbu, nedám zpětnou vazbu. Jo? A nemusí to dělat před těma lidma, který hodnotí, protože často těm lidem vadí udělat tu zpětnou vazbu, dokud je v té pobočce, ale udělá to mimo, vleze ven a dá jí. To se stává docela často. Jo. To samý v hotelech to tak bývá, že je lepší, když ten hodnotící mechanismus není v tom prostoru, kde se pohybují lidi, který já konkrétně hodnotím. Ale třeba v té kice tohle problém nebyl. Jo. Takže ono hodně záleží, jakoby jak vypadá ten prostor, kde k tomuhle hodnocení dochází. Ale v tom máte pravdu. Kdyby se ty lidi osobně ptali, a jak jste byli spokojení s mýma službama, tak většinou se dozví pozitivní věci. Jo. Ale máme třeba teďka zákazníka, já ho radši asi nebudu jmenovat, který sbírá zpětnou vazbu, měří NPSko a spoustu takových věcí. A v pohodě, má docela dost zpětný vazby a má jeden zásadní problém. Tím zásadním problémem je, že dostává strašně dobrou zpětnou vazbu. Že prostě všechny hodnocení jsou velmi pozitivní. A jeho to štve, protože tomu neumožňuje růst dál. Takže vlastně jeden z našich úkolů bylo ne sezbírat zpětnou vazbu, ale sezbírat jakoby ty problémy, které tam jsou, motivovat lidi k těm jakoby horším hodnocením. A ono to je i o tom, že často ty hodnocení, když jsou prostě čistě dotazníkový nějaký čísla, tak je tam prostě známka nějaká, jo? Ty lidi ohodnotí známkou. Ale my máme zkušenosti třeba z těch SMSek, že lidi ohodnotí dvojkou, jo, bylo to dobrý, ale. A to, co je zatím ale, je to extrémně důležitý. Takže důležitý ty jakoby často ta motivace je dostat z těch lidí nějaký volný text, ve kterém oni vypíšou ty detaily, které jim vadí. Protože o těch detailech to velmi často v těch biznisech je, ty detaily můžou rozhodovat. Je to tak. Tak nějaká další otázka, nebo chcete jít dneska dřív domů? Já tam nevím, kolik je. Tam, co doporučím, a nové technologie, které umožňují automatický sběr zpětné vazby. Jo? To znamená konkrétně třeba rozpoznání obličeje. Několik let už se pracuje na takových těch prostě systémech, který rozpoznají, jestli jsi naštvaný nebo spokojený. Jak, spíš mě zajímá to, jestli si myslíš, že je reálný, aby třeba v brzké době se tohle začalo zavádět. Já nevím. Já se přiznám, že jsem tyhle ty technologie. Vím, že se o to pokouší spousta týmů už 4-5 let minimálně. Hodně z nich je nakonec skončila na tom, že nesleduje emoce těch lidí, ale sleduje pohyb těch lidí třeba po supermarketech, protože ona dokáže identifikovat obličej, ale je výrazně méně přesná identifikace té emoce, která tam je daná. To, co mě na tomhle vadí, je trošku věc, kterou třeba dělá systém, který se jmenuje Happy or Not. Myslím, že ho potkáte třeba v Elektrowordu, nebo minimálně v Praze v Elektrowordu je, nevím, jestli tady v Brně. A to je systém, kde lidi můžou dát zpětnou vazbu tím, že zmáčknou tlačítko. Tam jsou 4 tlačítka, 2 pozitivní, 2 negativní a oni jdou jenom kolem a bouchnou tam. Takže ty zpětné vazby Elektroword dostane poměrně hodně.
A jedinou věc, ale kterou on o té zpětné vazbě má, je čas. Takže jedinou věc, která mu tato zpětná vazba přinese, je, že pokud to má v různých pobočkách, tak může srovnat ty pobočky, ale když dostane zpětnou vazbu, tak se nedozví proč. A to mi přijde jako strašně ušlá příležitost. Jo? V okamžiku, kdyby tam byl prostor těm lidem, nech dát těm lidem prostor, aby řekli, proč byli nespokojení, tak tomu elektrovozu to bude mnohem víc užitečný. Jo? Takže to je vlastně odpověď na to, co říkáš ty. Když mě nějaký systém bude sám podle mýho obličeje monitorovat, jestli jsem spokojený nebo ne, já tam vidím dva problémy. Jedno je, že je to čistá informace o tomhletom, která není spojená s nějakou dodatečnou informací. A druhá věc je, že z toho se mi podle mě blbě usuzuje, jestli jsem nespokojený díky službám, které dostávám v té dané provozovně, anebo díky něčemu jinému, že jsem měl telefon od manželky, nebo mě naštvali v práci, nebo něco takového. Já si myslím, že tohle může být issue, ale nedokážu ohodnotit, jak velký. Když jste mluvil o té Škodovce, je lepší aspoň taková zpětná vazba nebo vůbec žádná? Vždycky je lepší nějaká než žádná. Teda asi si umím představit i způsob, kdyby se dal říct opak, jo? ale to je extrémní věc, to asi bych nebral vůbec úvahu. Tak už nic? Tamhle. Věc je zpětnou vazbu se sbírat a předat ji jako vedení a druhá věc je potom s tím nějak nakládat a ty inovace zavést. Jo. Takže bych se zeptala nějaké zkušenosti s tímhle tím, že si vy máte zpětnou vazbu na svoji zpětnou vazbu. To je průšvih. Protože velmi často ty firmy nejsou kolem, to by asi Adam mohl taky vyprávět a všechny firmy, které tohle to dělají, třeba kluci z Direct People, protože ono jakoby není zas až takový problém vymyslet, jak by měl vypadat třeba ta interakce s tím zákazníkem. Problém je, že to není jenom o interakci s tím zákazníkem. Problém je, že tahle ta věc má dopady na spoustu procesů, které jsou vevnitř té firmě, které se tomu musí do určité míry přizpůsobit. A to je velmi často potíž, protože ty firmy to vnímají často izolovaně. Jo, my jim vylepšíme tohleto, my se jich zeptáme na zpětnou vazbu, ale vlastně ve skutečnosti se nic nezmění. Takže jsou to vyhozené peníze. Jo. Bych tomu dodal, že vždycky radím navázat to nějakým způsobem na hodnocení těch lidí, aby se jim to promítalo do platu, když už nechtějí to dělat jakože z dobrého srdce, tak aspoň aby to dělali za prachy. Jo, bývá dobrý. To navázat na to hodnocení, ovšem někdy je to až tak moc přímočarý, že to má za tendenci třeba i neúspěch té dané věci. Jo? Zase jeden z zákazníků, velká banka, tam každý dva roky zavádějí nějaký systém na hodnocení buď poboček nebo konkrétních lidí, podle toho, jak se vyvíjí technologie nebo co jim zrovna přijde zajímavý a sexy. A ty lidi už jsou vůči tomu neuvěřitelně opatrní. Oni prostě, i když se jim třeba řekne, a my jsme to tam zaváděli, říkali jsme, ne, to nebude mít vliv na vaše hodnocení, my ty věci prostě potřebujeme změřit, aby jsme se dokázali posunout dál. Oni tomu nevěří. Oni a priori k tomu přistupují, no jo, ale to si myslím, jak za půl roku projeví v penězích. A jakoby pak vevnitř v té firmě je vůči tomu odpor. Takže velmi často, já vím, že to je přímočarý, ale velmi často je lepší, když je to navázané na hodnocení, když se hodnotí konkrétní lidi, tak částečně jich, to samozřejmě je fajn, ale aby to bylo navázané na i KPIčka jejich manažerů a dalších lidí vevnitř v té firmě až k šéfovi. Jo, to je úplně nejlepší. Jo. Já my třeba teďka děláme jeden super projekt, fantastický projekt pro jednu banku, který se teda je mnohem dál, než je doporučím. A vlastně jim navrhujeme, jak by měly vypadat nové pobočky. Ale není to o tom, že jim řekneme, tady bude červený koberec a to křeslo bude polstrovaný a ten stůl bude také veliký a bude z mramoru. Vůbec ne. Ale vycházíme vlastně od toho, jak by ta banka měla působit vůči tomu zákazníkovi, jaký služby by měla dodávat a tak dále a tak dále. A celkově, když jsme si to namalovali, tak vlastně z toho vyplynulo, že se v té bance změní úplně všechno. Nejenom jak ta pobočka bude vypadat, ale i to, jakým způsobem se budou chovat ty lidi na těch pobočkách, jak tam bude organizovaný ten proces, ale jaký produkty se budou nabízet, kompletně to mění produktovou řadu. Jak bude vypadat support, jak bude vypadat marketing, jak bude vypadat interní komunikace, jak bude vypadat IT, protože to má velký dosah do IT. Takže každá takováhle změna, pokud je myšlená vážně, tak opravdu může mít dosah kompletně na celou tu firmu. Jo? Tohle je prostě jenom jedna malá část toho. Tak jestli je to všechno? Ještě.
Modelový případ bych nechal na vás, ale mě by zajímalo, kolik tady tyhle věci stojí a aby to bylo v té relaci, řekněme, představme si modelovou firmu, která má obraz X a měla by investovat, řekněme, 10% svého obratu, globální příklad, to může přinést na trhba. To, takhle se to říct absolutně nedá. Absolutně. Já to nedokážu v těchto číslech říct. Jedna z nejhorších otázek, kterou já dostávám, když přicházíme se zákazníkem, je kolik procent lidí nám na to zareaguje. Protože oni jsou zvyklí, že vyhlásí dotazníkovou akci a řeknou, my potřebujeme mít tenhle dotazník vyplněný od 10% zákazníků a ta agentura, která tenhle job dostane, prostě obejde 10% zákazníků a neskončí, dokud jich neobejde 10%. Jo? Já odpovídám malinko možná ze široka nebo trošku jiným směrem. Tím chci říct, je to extrémně individuální. Jo? Podle mě se to takhle do čísla nedá říct, protože těch věcí je na sebe navázaných hodně. V okamžiku, kdy z té zpětné vazby vám vyplyne, že prostě je potřeba změnit design těch poboček, že je potřeba změnit struktura služeb, která se nabízí, tak to může mít zásadní dopad, ale ten dopad se projeví až v okamžiku, kdy se skutečně ta struktura těch třeba služeb nebo produktů změní. Jo, je to velmi individuální. Společnosti předpokládáte, že se vám to musí vrátit ty náklady do tady tohoto průzkumu a do těch změn, takže v nějakých relacích by to nebylo. Ty náklady na takovýhle průzkum nejsou příliš veliký v konečném důsledku. Ty změny souvisící, jo, ale pak je to individuální kalkulace, která je opravdu strašně individuální. Jo. Změnit jednu banku může stát několik desítek miliard korun, když to bude v horizontu 10 let. Změnit holičství může stát 1000 korun. Prostě výsledkem může být, tyhle holky by se měly usmívat, měly byste tu mít kytku a ty křesla, na kterých se sedí, jsou hrozný, dejte sem nějaký gauč. A to může stačit. Jo, to je prostě, fakt já na to nedokážu odpovědět. Jo, a velmi často je to o detailech. Jo. Pokud někdo řeší zásadní problémy, tak zásadní problém by měl člověk odhalit selským rozumem, sám ten samotný, jakoby ta samotná firma. Jo. Tohle by mělo řešit věci, které nejsou zásadního ražení. Jo, pokud tohle dává feedback i na věci zásadního ražení, tak je vidět, že ta firma se tomuhle nevěnovala vůbec. Jo, a prostě musí řešit zásadní věci. Jo. Takže je to nedokážu. Nebo mi zkuste nějak navíc k tomu, co chcete slyšet, jinak. Co je vaším prodejním argumentem, když dojde do firmy, abyste přesvědčil, aby vás oslovili, abyste jim s tím pomohli? Já vám dám příklad. Máme 3 klienty nebo 4 klienty, kteří s tím systémem pracují relativně aktivně a hodně tam používají ten práci s těma zákazníkama, řekněme ve formě odměňování nebo cross-sellu a upsellu po zpětné vazbě. Kde mi tam má ten systém umožňuje i určitou míru gamifikace. Ten příklad dám na restauracích, protože to je takový jednoduchý biznis, kde se to dobře měří. Na všech těch restauracích udělali velmi podobný princip typu každý třetí člověk, kdo pošle zpětnou vazbu, dostává to malý pivo zdarma, protože je takový jednoduchý na pochopení, jednoduchý na uchopení. A současně udělali věc, kterou jsme jim doporučovali, a to, že když někdo tu slevu využil, tak neřešili, jestli je využitá jednou nebo opakovaně. To znamená, že když někdo dal zpětnou vazbu a dostal slevu na to malý pivo a rozeslal tu SMSku 10 kamarádům, tak ten hospodský nejenom, že nebyl naštvaný, ale byl rád. U všech třech těchto podniků došlo přibližně k třetinovému nárůstu tržeb po zavedení tohoto systému, což za poslední 2 roky, nebo respektive ono to bylo řádově asi za rok a půl, ale všechny tři ty hospody se udávaly v posledních 3 letech, což pokud někdo tušíte, jak fungoval restaurační biznis v posledních 4-5 letech, tak je skoro zázrak, protože všichni šli dolů. Jo? Takže to byl velký úspěch, musím říct. Jo, ale pak třeba dám příklad, máme klienta, který říkal, který s náma skončil, protože říkal, to fungovalo bezvadně, já jsem byl strašně spokojený a mě lidi jenom chválí. Jo. Prostě já dostávám samý jedničky, u nás se známkuje trošku jako ve škole často, aby to bylo jednoduché na vysvětlování. A on říkal, já teďka to na půl roku vypnu, aby jako ty lidi si od toho odpočinuli a pak to pustím znova, abych dostal jakoby nějakou novou čerstvou krev. Takže jako je s tím potřeba pracovat, celský rozum. Tak jestli je to všechno? Tak děkuju za pozornost. Jo, tady ještě.
Jestli tady jsme na těch stránkách, jo. A jako udíval mě, že mě přišel hned mail zpátky. Ale já vůbec jako nechápu, že jste asi řekl, jako tam je nějaký systém prostě, že jsem vyhrál, jako, že jsem vyhrál, jo. Ale vůbec nevím, co jsem vyhrál. Ježiš, tam. Je, tak to je dobrý, jako, jestli mě tam nezůstalo zapnutý nějaký pokus od nějakého zákazníka. To uvidíte. Jo, to je ono, to je možná, že je to tam zaplý, no. Je na nic, no. Ne, tak na další moji přednášku, která bude tady, tak máte vstup zadarmo. Jo, každý dostane ten slovej kupon. Ale díky. Tak jestli je to všechno, tak děkuji za pozornost.